Bůh král Xerxes žádá jen toto prostý dar, prst a vodu. Jasný důkaz toho, že Sparta se podrobila jeho vůli, Xerxovi. Podrobila? Věř, tak to bude trochu obtížné. Víš, říká se, že tohle už odmítli i Athéňané. A když tihle filozofové a znalci chlapců v sobě našli tolik odvahy, musíme být prozíravější, králi. A samozřejmě Spartané! Jejich pověst nutno vzít v úvahu. Zvažuj svá slova obezřetně, Leonide. Aby snad nebyla tvá poslední. Prst a vodu. Jsi blázen! Ty jsi blázen! Prst a vodu! Dole jich najdeš jistě dostatek. Nikdo! Peršan ani řek, nikdo nevyhrožuje poslu! Přinesl si koruny i hlavy poražených králů až k branám mého města. Urazil si moji královnu. Vyhrožuješ mým lidem otroctvím a smrtí! Svá slova jsem volil obezřetně, Peršané. Možná, že jsi měl udělat totéž. To je rouhání! Bláznovství! Bláznovství. Toto je Sparta!